Alka je příbramský poskytovatel sociálních služeb, který funguje v této oblasti už vlastně 8. rokem. Staráme se o handicapované lidi, specializujeme se na lidi s velmi těžkými kombinovanými vadami. Nejvíc našich klientů má dětskou mozkovou obrnu. U dětské mozkové obrny je z valné většiny postižení tělesné, máme velkou spoustu vozíčkářů a je tam postižení i mentální, dost často i řečové, které souvisí jak s tím mentálním, tak s tím motorickým postižením. Staráme se ale i o klienty s jinými diagnózami, máme autisty, máme lidi s metabolickými vadami, lidi s různými progresivními chorobami, řekněme nervového původu, kde vlastně ten klient ze stavu plného zdraví postupně se zhoršuje, až vlastně končí na vozíku a jsou to bohužel onemocnění, která nemají dobrou prognózu. I takoví klienti vlastně u nás jsou. I klienti, kteří mají smyslové vady, které zpravidla se váží na nějaké jiné postižení. Opravdu to spektrum těch diagnóz, které se u našich klientů najdou, je velmi široké. Dětská mozková obrna se týká hlavně teda postižení pohybového systému a je to vlastně, že ty děti mají oslabené končetiny, oslabené ruce, nohy, nebo dokonce tam mají zvýšené svalové napětí, takže nejenom, že mají ty svaly slabý, ale ještě vlastně jsou jakoby v křeči a nemůžou těmi končetinami hýbat. Vlastně většinou nemůžou ani chodit, některé děti zůstávají velice dlouho, i třeba v 5–6 letech, ležet pouze na zádech nebo na břiše, nejsou schopni se ani posadit a v tom vozíčku je ten set takový jakoby umělý. No, takže i z těch nízkých poloh se vlastně ten motorický systém nebo to dítě nedostane dál třeba než do stádia, v kterém se nachází ve 3. měsíci toho života. Takže tyhle děti vlastně potřebujeme posunout v tom pohybovém vývoji, co nejdál to jde, a vybavit je takovými motorickými programy, aby ty děti byly co nejvíc samostatní a co nejvíc si ten život užili a byli schopni prostě nějakým způsobem samostatně žít. Naši klienti jsou lidé opravdu velmi různorodí. Od velmi malých dětí měli jsme i miminka 11měsíční, až po opravdu dospělé lidi. Našemu nejstaršímu klientovi bylo 55 roků. Nejvíc jich je zhruba ve věku od nějakých 15 do 25–30 let. To jsou takové ty, jak my jim říkáme, naše děti, které s námi rostou postupně a opouští školu a postupně přichází vlastně všechny k nám do Alky, do stacionáře a do dalších služeb, které navazují. Zakladatelé Alky vlastně měli jako cíl zřídit zařízení, do kterého by takovéhle děti mohly po ukončení školní docházky jít. Když bych měla přiblížit, o co konkrétně se jedná, jde nám o to, abychom se dokázali o uživatele našich služeb postarat prakticky ze všech stran. Ve chvíli, kdy k nám přijde, tak ho vidí veškerý naši odborníci, paní doktorka, fyzioterapeuti, pedagogové, sociální pracovníci a oni vlastně jednak zjistí, v jaké situaci ten klient je, kam by se potřeboval dostat a potom podle toho jemu na míru vlastně ušijí služby, které u nás může čerpat. Zaber nožičky do míče, to je ono. No a teď zkus zvednout ten zadeček. Kde jsem? Tady jsem. No zpátky, zabalujem prstíky, to je ono. Tak, ty máš sílu. A tam prstíčky. Potřeby našich klientů jsou v zásadě úplně stejné jako potřeby jakéhokoliv jiného člověka. Klient jako takový samozřejmě chce přesně to, co chtějí zdraví děti, zdraví puberťáci, to znamená strávit čas se svými kamarády, bavit se příjemnýma věcma a celkově prostě mít pocit, že to, co tady dělá, není jenom nějaká rehabilitace nebo nějaké učení a tak dále. Takže jsou tady aktivizační služby, které mají za cíl vyplnit smysluplně čas tomu klientovi.
My v rámci aktivizačních služeb poskytujeme i hypoterapii, kterou teda poskytujeme externě, ale jinak je to řada kreativních činností, hudebních činností a další, které skutečně mají jediný cíl toho klienta vlastně zaktivizovat, by se řeklo. Tak jako normální zdravé dítě pošleme do kroužku, tak pro handicapované lidi máme aktivizační služby. Tak můžeme, dobrý den, celý den, je světlem prozářen, všem. Alka úplně původně vznikla z toho důvodu, že v Příbrami nebylo žádné zařízení, které by navazovalo na školu. To znamená, že ve chvíli, kdy ten člověk dokončil povinnou školní docházku, tak zůstal doma. Ale valná většina z nich ve chvíli, kdy zůstane doma, tak s ní taky zůstane doma pečující osoba, protože nejsou schopni se o sebe postarat, nejsou schopni trávit den sami a další věc je ta, že samozřejmě kromě péče je taky potřeba nějakým způsobem se starat o to, aby to, co umí a to, co se naučil, neztrácel. Ve chvíli, kdy neexistovalo žádné zařízení, do kterého by po škole šli, tak vlastně to znamenalo okamžitou sociální izolaci jak toho člověka, tak toho člověka, který se o něj staral. A samozřejmě, že postupně oba ztráceli jak sociální návyky, tak přesně ty schopnosti a určitě to nebyla situace, která by byla pro kohokoliv extra příjemná. Zároveň potřebujeme a i oni potřebují, aby byli co nejvíc schopni se o sebe postarat sami. Tohle to řeší další služba, které říkáme sociální rehabilitace. Tam opravdu se cíleně zaměřujeme na nácviky a vychází vždy z toho, v jakém stavu aktuálně klient je a co potřebuje. To znamená, že někdo v rámci sociální rehabilitace nacvičuje pití z hrnečku, někdo jiný nacvičuje mytí nádobí. Tak, všichni jste se podívali na nástěnku, co dneska vaříme, co máme za recept? Dobrotu máte. A je to... Je tam cukuta. Tak, je tam cuketa, kterou přines Kubík. Je to ovoce nebo je to zelenina? To je zelenina. Tak, cuketa je druh zeleniny. Musíme taky tu cuketu na něčem udělat. Jo, nakrájet. Já ji nakrájem. Nakrájet. Ale potřebujeme k tomu olej. Ježiš, budeme potřebovat olej. Poskytujeme taky sociální rehabilitaci Terasjud. Tam my vlastně navazujeme tuhletu službu na pohybovou terapii, na poměrně progresivní rehabilitační metodu, která dokáže opravdu velmi výrazně zlepšit prognózu toho člověka tím, že zlepší jeho pohybové schopnosti, dovednosti, to tělo se celkově zpevňuje, stabilizuje a je pravda, že žádnou metodou nedosáhneme takových výsledků jako v Terasju. Tam skutečně klienti, kteří by bez téhleté rehabilitace zůstali na vozíku, díky Terasju prostě jednou budou chodit. Tato metodika je dobrá, když se cvičí zhruba ty 2-3 týdny, protože ty děti zhruba za ty 2-3 týdny vlastně posílí ten pohybový systém natolik, aby mohli pokračovat doma. Naučí se vlastně, jak cvičit, jsou instruovány a pokračují v tom cvičení doma. Nejčastěji potřebují, začíná se s prohříváním svalů, s mobilizací, uvolní se klouby a potom se postaví nějaká motorická jednotka. A to cvičení potom se opakuje s různým počtem opakováním a s různými zátěžemi. A vlastně postupně se ty zátěže a tady to opakování zvyšuje, takže ten pohybový systém a ty svaly sílí. Jsou ty děti potom na tom lépe a lépe a pokračují doma. Jdeme. Hlava, ani víc hlava a vydrž. Musíš se mě dotknout víc? Tak, super! A krčit polínka a kouká dopředu ani. No, to je ono. Super. Tak, dopředu a dozadu. Zjistilo se i v Americe a vůbec jako podle výzkumu, že ty 2-3 týdny jsou minimální pro to, aby ten pohybový systém, aby ty svaly se přeměnily bílý vlákna na červený, který potom jsou schopny ty zátěže a nějaké aktivity. Takže opravdu i ta délka je důležitá a i ta intenzita každý den dochází ty děti k nám na rehabilitaci.
My sociálních rehabilitací poskytujeme víc, kromě takové té základní, která probíhá jednak tady v Alce a jednak vlastně ve speciální škole, kde naše pracovnice těm našim klientům, kteří jsou zároveň žáky téhleté školy, pomáhá se sebeobsluhou, podporuje je vlastně stejným způsobem jako my tady. A potom s nimi z té školy vlastně v rámci převozu taky přijede. Tak kromě téhle sociální rehabilitace my ještě poskytujeme sociální rehabilitaci pracovní. Ta cílí vyloženě na klienty dospělé, na klienty, kteří jsou, řekněme, sebeobslužní na velmi dobré úrovni a ty už trénují pracovní návyky. Buď trénují tady v centru různé uklidové záležitosti, mytí nádobí a další. A nebo máme nácvikový kiosek, kde oni si vlastně cvičí ty pracovní dovednosti v kontaktu s veřejností, tak aby nepřicházeli do styku jenom s námi. V nácvikovém kiosku se snažíme začleňovat klienty do běžné normální práce, kde si vlastně můžou vyzkoušet práci prodavače, vaří kávu, obsluhují zákazníky, co nám přijdou, vlastně jim dávají letáky, který si sami stříhají. Pak dále prodáváme hermelíny, učíme je zacházet s penězma a vlastně hlavně nejvíc té komunikaci se zákazníky, aby dokázali oslovit člověka. Dobrý den. Dobrý den. Máte dneska nakládané hermelíny? Máte, výborně. Máme. Můžu s bazalkou, s ořechy, prosím? Ano. Třeba například Libor hrozně rád chodí prodávat do kiosku, hrozně se tam těší, vlastně celý týden o tom mluví a opravdu je tam šťastný a spokojený. Sociálně pracovní rehabilitaci vlastně necháváme klienty, aby si sami vybrali, co by rádi dělali. Pokud chtějí vyrábět keramiku, vyrábíme keramiku. Kromě kiosku jezdí pracovat taky na Svatou horu, kde máme se Svatou horou spolupráci a oni se tam starají o svůj záhonek, testují si tam bylinky, zeleninu, případně pomáhají na té zahradě stříhat keře, sekat trávu a tak dále. Jezdíme jednoukrát týdně s klientama, kteří chtějí jezdit na Svatou horu, kde máme svý vlastní políčko, kde pěstujeme rostliny a různé bylinky, které pak využíváme na vaření. Pěstujeme si tam dýně, hrášek, různé jakoby věci, různou zeleninu. Staráme se tam o lesík a vlastně hrabeme tam listí, uklízíme ho a kompostujeme tam tyhle ty materiály. A kromě sociálních rehabilitací my dále poskytujeme odlehčovací služby. To jsou v podstatě, když bych to řekla laicky, tak je to hlídání pro handicapované děti nebo pro handicapované lidi. Něco jako družina. Tady není to jenom o tom, že ten člověk je pohlídaný. My se samozřejmě staráme taky o to, aby ten čas, který tady stráví, vyplnil pokud možno smysluplně a zároveň respektujeme jeho přání a potřeby. Takže když například přijede na odlehčovací služby ze školy, tak on tady může si odpočívat, nemusí nutně vždycky něco dělat. Kdybych mohl svůj život změnit nebo něco na svém životě změnit, tak by to každopádně byl zdravotní stav. Nebo prostě já v finále nikdy nevím, kdy znova pojedu do nemocnice. Že? Já mám prostě takovou nemoc, jakoby, kdy prostě nevím, co se stane dál, co se stane. To je asi jediné, co bych na svém životě změnil. Jinak jsem se svým životem spokojený, tak jak je. A takové novum, to, co se týká vlastně letošního roku, máme nácvikový byt, který vlastně patří pod sociální rehabilitaci a ve kterém si jeden z našich klientů zkouší, co to obnáší samostatně bydlet a postarat se o sebe vlastně od A do Z. Byly a jsou věci, které prostě jsem neuměl, jako je třeba žehlení. Nevěděl jsem, na kolik stupňů který prádlo můžu žehlit. Nevěděl jsem třeba, že když
zapojím žehličku že když zapojím žehličku do zásuvky, tak to ještě neznamená, že je zapla. Že se tam musí točit tím kolečkem, to by taky dlouhou dobu trvalo. Musím si třeba rozpočítávat peníze, abych prostě měl na nájem, měl na jídlo, měl na všechno, co jakoby potřebuju. Tento klient je zároveň naším zaměstnancem, takže on si u nás vydělá nějaké finance, tak aby mohl s nimi hospodařit. A v bytě zkoušíme, jakým způsobem to zvládne samostatně. Zatím to vypadá, myslím si, velmi dobře a pokud to takhle půjde dál, tak se určitě posune někam jinam, někam do svého bydlení. Co bych dělal, kdyby Alka nebyla? Kdyby Alka nebyla, tak nevím, já nevím, co bych dělal. Asi bych pokoušel bych se najít něco jako jiného, ale jsem strašně šťastný, že Alka existuje. Spoustu mi toho dala a ještě dodnes dává.